Čau děcka, máme tu pro vás další v pořadí druhou výzvu. Tentokrát jsme si ji nepřipravili my, učitelé tělesné výchovy, ale pozvali jsme sem učitele matematiky z druhého stupně, Filipa Danielku, který má pro vás připravenou výzvu. Ta výzva zase je nenáročná na podmínky a je tam více variant, takže kdo zvládne, může si ty varianty vybírat těžší a těžší. Ale víc už vám řekne pan učitel. Vítka, já vás zdravím. Dnešní výzva je opravdu jednoduchá. Začnete tím, že si dáte ruce za záda a musíte se položit na břicho. Buď to můžete rovnou padnout, ale to byste si mohli naplouct, tak pročnete patrně před rameno. Lehnete si. Otočíte se na záda, teď se musíte bez pomoci těch rukou zvednout. Tak buď to lehčí varianta, když si ty nohy jen takhle skroutím od sebe a zvednu se přes kolena, to je ta jednodušší. A ta těžší, že si zase lehnu, otočím se na záda, dám si nohy do tureckého sedu a zase rukama se neopírám, zvednu se na mám to. Pokud se to zvládne, tak můžete klidně víckrát za sebou.